Jako prvního jsem sem přivedla jednu ze 3 dám, který se nesmírně vážím, protože tuhle demonstraci tady připravili. Ta vedle mě Iva Procházková, tady stojí Zuzka Hančlová a někde u petice, kterou můžete podepsat, je Renata Štěpánová. A já si myslím, že doma má vítat ten, kdo doma je. Já vám děkuju, jste úžasný. Vy všichni, kdo tu jste teďka mohli sedět u televize nebo mi nadávat na Facebooku třeba. Ale vy jste tady, protože myslíte, není vám to jedno a víte, že pokud neuděláme nic, nebudeme brzy pánama ve svém městě. No to nebude. To je pravda. Pokud neuděláme nic, nebudeme pány ve vlastním městě, říká Iva a má pravdu. Děkuji Evě Procházkové a myslím, že teď pozvu na pódium toho, koho čekáme úplně nejvíc. Který teď ještě kouká u počítače, ale který už se sem bude blížit. Martin Konvička, prosím, aby sklapnul počítač, protože znáte to, pracujeme 18 hodin denně a on taky. Tak Martine, myslím si, že ten, který tohle všechno začal a spustil svými blogy, mimo těch, kteří samozřejmě založili stránku IVČRN, je ten, který nám má nejvíc co říci. Takže slovo má Martin Konvička, docent Martin Konvička. Dobrý den, přátelé. Já mám trošku trápení momentálně, protože tam v tom počítači mám dopis egyptského křesťana, pozdrav téhle demonstraci, který bych si normálně jako vytiskl a měl ho na kousku papíru, ale včera jsem přijel ze zahraničí a prostě jsem to jako nestihl. A tak mi tam kamarádi pomáhají teďkom pustit ten dopis toho křesťana. Jirko, prosím tě, pořeš to. Jo? Je to na ploše. A Word. No a než se ten dopis teda otevře, tím se teda omlouvám za mírnou nepřipravenost. Takže teď se nadechnu a začnu se tvářit připraveně. Dámy a pánové, já jsem, samozřejmě nejsem z Teplic nebo tak, ale je strašně důležité, že jsme tady s tímhletím cirkusem přišli do Teplic, protože, a vy, kdo jste místní, to víte velice dobře, to, co se děje v Teplicích, je předobrazem toho s islámem, co se může velice brzy dít ve zbytku Česka a současně to je jakýsi ozvuk, nebo je to vlastně to, co se děje s islámem v celé západní Evropě. Teď mám na mysli všechny ty aféry kolem Šonovského parku, skupování pozemků, drobné násilí a potyčky mezi mohamedánskými a českými dětmi, které tady z doby lázeňské sezony znáte. Vytýkali nám, že jsme nepřišli v lázeňské sezóně a neukázali ty naše obličeje jako prostě přímo těmhletěm lidem. Je to čistě dáno tím, že děláme tyhle ty demonstrace, nebo snažíme se je dělat jednou měsíčně a na Teplice tak nějak přišla řada, ale v lázeňské sezóně se tady určitě objeví islám v České republice taky. A teď teda, jak se to mohlo stát, že tady vlastně máme problém s islámem? Ono to není problém teplický a ani ne český, je to docela zásadní šlamastika, do které se dostala celá západní Evropa, ne-li západní civilizace, protože jsme si zhruba od 60. let dál začali nalhávat jednu velkou lež. A ta lež v podstatě je, že islám je náboženství jako každé jiné, že nepředstavuje problém a že se s ním nějakým způsobem bude dát vycházet, pokud my, to znamená všichni kromě muslimů, se těm muslimům nebo tomu islámu přizpůsobíme. Je to samozřejmě obrovská lež, která se objevila jako v 60. letech a příčinou té lži, nebo důvodem ta lež začala v podstatě tak, že naivní, tolerantní intelektuálové v 60. letech začali hlásat ideologii multikulturalismu. Přišla 70. léta obrovské hromady petrodolarů, které, ta ideologie multikulturalismu tehdy v 60. letech tak nějak asi předpokládala, že islámské náboženství je mrtvé, jo? Že odumře podobně jako odumřelo, řekněme, bigotní středověké křesťanství, že pár desítek let a muslimové budou úplně stejní jako my, jenom prostě trošku snědší a budou mít třeba trošku jiné stravovací návyky. To se nestalo. Nestalo se to zejména proto, že v 70. letech se objevila obrovská darda jménem petrodolary, které dodali těm zemím na jedné straně sebevědomí a na druhé straně jim jako rozbili vlastně sociální strukturu a na třetí straně jim umožnili jako zbohatnout, ale ne všem. A ti, kteří jako nezbohatli, tak ti se v podstatě nyní cpou na ten západ, přesně jak islámské náboženství velí. A abych teda jako
nicméně v té lži, že islám není problém a že je to všechno v pořádku, v té lži jsme žili my jako Česko v 90. letech a z té doby třeba pochází výrok jednoho známého místního politika: připravím Teplice na islamizaci. Jo? Tohle to je něco, co se myslelo naprosto vážně, vy všichni tepličtí víte, kdo to řekl. A já tady teďkom konečně mi Jirka, máš to, Jirko? Jirka mě zachránil doslova. A já vám teda, než abych tady povídal něco o islámu, jakou přednášku, vám zkusím přetlumočit, že to nemám ještě ani přeložený, dopis egyptského křesťana. Pro vás, jo? Je to prostě pozdrav teplickým. Dobrý den, tepličtí, jsem Karim, křesťan z Egypta, který žil celý život v muslimské komunitě a chtěl bych vám napsat jako o svých zkušenostech a odpíchnu se od překládám simultánně, tak pardon, odpíchnu se od toho, co se stalo jenom tento víkend. Tento víkend byl zabit pákistánský chlapec skupinou mladých muslimů, poté co zjistili, že je křesťan. Byl to 14letý kluk. Dále se stalo to, že vlastně na lodi s muslimskými migranty vyhodili 12 lidí do moře, ve Středozemním moři, poté co se zjistilo, že to jsou křesťané. Ty dva zločiny ukazují typický přístup muslimů a ukazují odpornou tvář islámu. Co byste od někoho takového čekali? Na co čekáte tváří tvář brutálnímu a barbarskému náboženství? Ilegální migranti na lodi se rozhodnou, že vlastně své spolucestující vyhodí do lodi a uvědomte si, že ti lidé to udělali na cestě do Evropy. Jak se asi budou chovat tam? Ten případ ukazuje, že byli zcela nelidský postup, že jsou to šílenci, kteří jsou schopni zabít jen proto, že někdo věří něco jiného než oni. Uvědomte si, jak se budou chovat v Evropě. Vlastně to nakonec víte, v závorce Charlie Hebdo. Vzpomeňte si na keňský masakr. 150 zabitých lidí, jen proto, že to nebyli muslimové a v podstatě po nich neštěkl pes. Nikdy nevěřte, že islám je náboženství míru. Podle islámského náboženství jste nevěřící a zasluhujete zabít proto, aby oni mohli odejít do nebe a užívali si tam s těmi panami svými. Připustit, že islám je nebezpečný, není rasismus. Píše ten Egypťan. Islám je totiž horší než nacismus. Maria. Nikdy nevěřte, že existují takzvaní umírnění muslimové. Každý muslim, to nejsou má slova, to píše egyptský křesťan, je potenciální terorista a umírněný muslim se stane teroristou, jen co se tomu objeví podmínky. Her nice fix. Třeba stoleček. Žil jsem v Káhiře, v bohaté čtvrti, v té samé, kde vyrůstal Ayman el Zawahri, což byl druhý muž, ježišmarja, děkuju, ale je to fakt otrava. V té samé čtvrti, kde žil druhý muž Al-Kaidy. Byl to vlastně umírněný kluk, bohatý, který už jako teenager řídil auták, studoval, četl spoustu knih, no a pak se z něho stal zástupce Osamy bin Ládina. Každé náboženství můžete posuzovat podle toho, jak se chová ke svým nevěřícím, k těm, kteří ho nevyznávají. V islámu existuje perfektní způsob, jak se s nevěřícími vypořádat. Je to strašně jednoduché. Pokud jste žid nebo křesťan, pak jste takzvaný dhimmi, budete platit speciální daně a poslouchat, prostě pokloníte se před islámskou vládou. Jestliže nebudete platit ony daně, budete zotročen, okraden, znásilněn, zlinčován, prostě jak to vyjde. Jestliže nejste žid nebo křesťan
ale třeba ateista, pak prostě platí zotročit, okrást, zabít, zlinčovat. A jestliže jste ateista, tak zabít. Konečně, kdybyste byl muslim a od islámu odpadl, pak zabít. Prostě zabít. Takže vaše možnosti jsou podřídit se, přijmout otroctví, nebo se podřídit, stát se muslimem, nebo se podřídit a být zabit. Je to skutečně nádherné náboženství. Nevěřte nikdy tomu, kdo říká, islám je náboženství míru. Islám je krásné náboženství, které znásilnilo islám je krásné náboženství se vznešeným poselstvím. A nebo jenom pár teroristů špatně pochopilo islám. Řekněte takovým lidem, aby se vypravili na Blízký východ a dobře se dívali kolem sebe a tam teprve zjistí, jaký islám je. Pro lidi, kteří se snaží islám omlouvat, jsem napsal tento dopis. Děkuju moc, Pavle. Tolik dopis egyptského křesťana. A já se vrátím do Teplic a budu hrozně rychlej. Vy tady v Teplicích vidíte dvě tváře islámu. Ale často se říká, že islám má mnoho tváří, že není jenom jeden islám, jo? Že tyhle ty řeči určitě znáte. A opravdu islám má několik tváří a jenom tady v Teplicích jsou vidět nejméně dvě. Jedna jsou ti bohatí, movití, hosté lázeňští, kteří tady jako přijdou, do ničeho se nemotají, že jo, vás vlastně jako neobtěžují, pouze se místních lidí tvrdě straní, že jo. Všichni tady znáte ty zahálené ženy, ty hosty, kteří si povídají pouze se sebou, ty méně zahálené služky či otrokyně v barevných šátcích, kteří vždycky chodí několik kroků za svou plně zahalenou paní a taky se do ničeho nemotají. Prostě se vás jako straní. Pochopitelně, protože jste pro ně ti podlí, že jo? Jste pro ně jako něco méně. Jak se v takové situaci může mluvit o nějaké integraci, to se můžeme jenom ptát. Ale my tady máme ještě jednu tvář islámu. Stačí vyjít z Teplic jenom pár kilometrů směrem na Dubí, směrem na Bílinu, směrem na Most a Chomutov a tam se dějou jiné věci, že jo. Je to tady jedna z takových nejdivočejších oblastí republiky a když se trošku začnete zajímat, tak zejména v těch deklasovaných komunitách, mezi hodně chudými lidmi, mezi Romy a podobně, jede všechno to, co známe z těch get západoevropských, teď mám na mysli pasáctví, teď mám na mysli fiktivní sňatky za muslimy, teď mám na mysli prostě různé albánské a podobné gangy. To jsou jakoby dvě úplně jiné věci, ti bohatí lázeňští hosté a to v podstatě podsvětí. Ale třeba si uvědomit, že ty dvě věci jdou jako ruku v ruce. Obojí má jeden jako společný jmenovatel a ten společný jmenovatel je odrbat toho nevěřícího v podstatě jak se dá, stranit se ho a nějakým způsobem pomáhat sobě na úkor jeho společnosti. A oba dvě ty směry vlastně vytvářejí to, co je vlastně největší nebezpečí islámu. Že? A to je ten vznik paralelní společnosti, která nemá nic společného s hostitelskou společností, maximálně se jí straní a postupně jako zevnitř a nenápadně pohltí. A teď to zase samozřejmě všichni víte, co se tady děje. Že jo? Arabské obchody, arabské podniky typu řeznictví, holíčství, kadeřnictví a podobně, to je jenom začátek. A další krok, který je teď velkou aférou, je skupování pozemku jako v Modlanech a vytváření celých čtvrtí, do kterých které vlastně jsou jako základem té budoucí kolonizace. A teď ptejme se, co s tím, protože v Teplicích jsou skutečně jako předobrazem toho, co se bude dít a co se děje v celé republice. To, co se mimochodem děje v Modlanech, se dneska děje, méně se o tom ví na Pardubicku, děje se to u lázní Klimkovice na severní Moravě, děje se to u lázní Rožnov pod Radhoštěm také na severní Moravě. Je to skutečně jako nenápadná kolonizace, která jako v podstatě se už rozjela. Co s tím? To paradoxně vy tepliští víte úplně nejlíp, protože vy se odmítáte vzdát. Na jednom důležitém protiislámském blogu Gates of Vienna byl před časem článek Země asertivních káfírů. Káfír je nevěřící. Ta země asertivních káfírů to měla být Česká republika a vlastně západoevropští pozorovatelé situace tam závistivě psali o Česku, jak se prostě nebojíme, že se odmítáme podřídit, že islám chce, abychom se podřídili. A
Jako příklad toho, jak jsme jako hustí a skvělí, tam bylo takovéto video tady z Šonovského parku, která zahalená muslimka přichází ke skupině Bachometánu a zatančí tam breakdance k velikému překvapení o něch lázeňských hostů. Já samozřejmě nevím, kdo to byl, ale poprosil bych tady o potlesk pro toho člověka. A to je totiž hrozně důležité. To je totiž přesně ono. Jo? Islám žije z toho, že se ho ostatní bojí, že mu prokazují takový ten jakoby respekt, že kolem něho chodí po špičkách a tomu umožňuje jako růst a sílit. Tomu samozřejmě taky získává fanoušky mezi domácí populací, protože když je něco tak hustého, že se toho všichni bojí, tak na tom něco musí být, že jo, a tak dále, a tak dále. A když se jako nebudeme bát a budeme jim ukazovat, budeme islámu ukazovat, co si o něm myslíme, že to je prostě primitivní náboženství ze středověku, vymývárna, která své věřící drží ve strachu a že s tím si tady na nás nepřijdou. Budeme se tomu stavět s humorem, budeme se tomu stavět. Ten humor je samozřejmě strašně důležitý, protože islám humor nesnáší, když si z něho někdo dělá legraci, a budeme se k ním chovat úplně stejně jako ke každým jiným lidem. Oni to jsou úplně normální lidi. To znamená, myslíte si, že tady jako budete chodit se zahalenýma tvářema? Co to je za nesmysl? Celá evropská civilizace vždycky stala na tom, že jsme se dívali sami sobě do tváří. Pak je ovšem samozřejmě šílené, jak prostřednictvím zákonu, které přijímáme, a prostřednictvím té submisivity elit vlastně nejsme schopni tyhle základní věci prosadit. A zase z Teplic přišla loni iniciativa jedné z místních radních za zákaz veřejného zahalování tváří. Jistě si pamatujete, já teď, jak nejsem místní, tak nevím, jestli se ta paní jmenuje Dvořáková nebo Dvořáčková, vy to jistě víte lépe. A hanebně jí to zakázalo, nebo hanebně tu iniciativu stoplo ministerstvo vnitra. Já myslím, že ta paní radní si taky zaslouží náš potlesk, protože přesně tím směrem jako je třeba postupovat. Tudíž nikdo není proti tomu, nebo aspoň myslím, že málo kdo by byl proti tomu, aby do lázní, jako jsou Teplice, chodili zahraniční hosté klidně z arabských zemí. Ale budou se chovat tak, jako se chovají hosté prostě na návštěvě v cizině a budou, aspoň nikdo po nich nechce, aby jedli vepřové, ale ty tváře si prostě zahalovat nebudou, jinak si z nich budeme dělat srandu a jinak jim prostě přebereme ty filipínské služky a nakonec i ty manželky a dcery, protože nakonec proč ne? No a dlouhodobě samozřejmě třeba zastavit šíření a propagaci islámu v Česku a pokud možno i v Evropě. A teď to může znít jako fantazie, když to tady říkám 150 lidem, jo? Ale věřte tomu, že expanze islámu bude největším problémem Evropy a světa v nejbližších desetiletích. Ona už je. Elity se jenom tváří, že není, že to tady není. A já myslím, že města jako Teplice a země jako Česko mají na to zastavit. Kdo o tom pochybuje, tak je dobré si, vy to samozřejmě opět víte líp než já, že listopadová revoluce začala několik dnů před národní třídou právě v Teplicích a nevím, proč by tady nemohla být aspoň silně podpořená česká, když už ne světová protiislámská revoluce, takhle v uvozovkách řečeno. Co dělá islám v České republice, nechceme jako iniciativa. Děláme toho, snažíme se dělat mnoho, ale samozřejmě nikdy neděláme dost. Zmíním tady jednu věc, loňskou petici proti rozšířeným pravomocím ústředí islámských obcí. Ta petice se sbírala 25 000 podpisů z celé republiky, ale nevím, jestli to úplně víte, 7 000 z pouhých Teplic. Jo? Zase důkaz toho, že zatímco pro většinu našich spoluobčanů je to pořád něco, co je v televizi a co se děje někde v Syrii nebo v Paříži, tak tady už v tom žijete. A důkaz toho, že tady jsou skvělí lidi, kteří byli schopni ty záležitosti zorganizovat a pořešit. Co děláme dál? Víte, že prostřednictvím poslanců, s kterými spolupracujeme, jdou do parlamentu návrhy zákonů, které by měly islámskou expanzi pozastavit.
za 14 dní jsem pozván na parlamentní seminář na téma co s navrátilci z islámského státu. Vážná věc a zase to bude chtít jako zákonodárnou úpravu. Jde vlastně o to, že když dneska někdo půjde bojovat do islámského státu, řeže si tam pár hlav, znásilní pár školaček a tak, a pak se bude chtít vrátit, tak může. Protože naše zákony zakazují bojovat v zahraničních armádách, ale ten islámský stát jako není armáda, to je zájmový spolek, něco jako zahrádkáři. Jo? Takže je jako zcela prostě legální si tam jako řezat ty hlavy a pak se vrátit a požadovat třeba ušlou podporu nebo něco takového. To se děje v západní Evropě, s tím mají obrovský problém a to jako v Česku prostě nechceme a tomu, sice tam asi moc českých občanů není, jo? Ale prostě, že jo, prevence je vždycky lepší než léčba. Za týden pořádá Islám v České republice, nechceme ideovou konferenci takzvanou. Řekněme takové jako elitnější uzavřené sezení asi 50 osobností veřejného života, budou tam politici, podnikatelé, žurnalisté a podobně, ve kterém chceme jako vážně diskutovat o tom, co dál, abychom jako naše cíle plnili teď už jako prostě jiným stylem než jenom peticemi a na náměstích. A je to jako důležitá věc, o které určitě vás rádi budeme všemi prostředky informovat. Protože prostě bez jako co nejširší koalice stále ještě svobodomyslných lidí, kteří to nevzdali, to nepůjde a Česko by brzo vykročilo tou neslavnou cestou té Francie, Holandska a podobně. Já bych ukončil takovým jako varováním tady, protože já bych jenom nechválil všechny. Když jsme tady tu petici, když se jako začala organizovat ta demonstrace, a kolem toho byly samozřejmě různé vnitřní spory. To je v pořádku, vnitřní spory jsou, když organizujete jako cokoliv, že jo? To bez vnitřních sporů by to nešlo. Ale ty vnitřní spory byly jako v takovém tam jako duchu. Co když tam přijdou cikáni? Co když tam nepřijdou cikáni? Co když tam jako budou skyni, nebudou skyni, serve se to, neserve si to? Jako dovedete si představit, jaké věci se jako interně řešily. A to varování je takové. My se na tyhle interní spory, cikáni, Vietnamci, jo, nacionalisti, nenacionalisti, my se přes ně musíme umět co nejrychleji přenést. Víceméně všechny ty skupiny, které jsem zmínil, a mnohé další mají s islámem své účty a všechny ty skupiny islám nějakým způsobem ohrožuje. Tady v tomhle jsme na jedné lodi. Jo? To, co se na nás řídí, to, co se děje v Šonově a v Modlanech, je něco úplně jiného. Je to prostě úplně jiný typ problému, než nějaký prostě skinhead, cikán, Vietnamec, anarchista. A pokud se přes tohleto nedokážeme co nejrychleji přenést, tak prohrajeme. Protože přesně tak islám funguje. Jo? On tou expanzi a tou drzostí a tou asertivitou v podstatě způsobí to, že ta napadená společnost se rozhádá. Jo? Takhle padla Byzantská říše, že místo, aby se bránili, tak se začaly prostě různé křesťanské sekty mydlit a otevřeli některé z nich ty pomyslné městské brány v podstatě společnému nepříteli. A takhle padá západní Evropa dneska. A takhle prostě ta středovýchodní Evropa padnout nesmí. Kvůli tomu jsme my starší prostě před 25 lety nevyhnali komunisty, aby nás zklamsklo něco mnohem horšího. A já teda tímhle ukončím. Jo, a to varování taky je, že část populace naší, jako tamhle, jich máme několik, už zmizli, existuje prostě i spousta Čechů, Poláků, Francouzů a tak dál, rodilých, kteří na islámu něco vidí, něco hledají a islám svým způsobem obdivují, promítají do něho své tajné touhy a tak. To jsou ti, o kterých mluvil ten Karim v tom dopise. A tihleti lidé jsou nešťastní z života tady. Jsou to prostě, jo, k islámu se přiklánějí lidé, kteří jsou vnitřně hrozně moc nešťastní. A my nesmíme ty lidi jako odsuzovat, ale my musíme paradoxně pomoct. Protože jako vzít je mezi sebe, pomoct jim jako normálně žít, protože znáte to. Češi nemají žádné hodnoty, ten islám je má. Tyhle ty argumenty určitě jste všichni slyšeli. Jo? Samozřejmě, že všichni hodnoty máme a že to je hromada nesmyslu. Já už se musím rozloučit, protože mluvím dlouho a on za to mohl ten počítač. Hledejme společně prostě cestu, jak tu islámskou expanzi zastavit, ale nejen to. Hledejme hlavně cestu, jak prostě udělat z Česka zase příjemnou, zase zemi k žití a
jak se postarat, aby naše republika byla znovu naše. Děkuji za pozornost. Děkuji panu docentu Martinu Konvičkovi. Já bych nejdřív upozornila, končil větou, abychom tady byli my doma. Já jsem moc ráda, že tady máme krásný stánek, já jsem tady doma, stričky, které jsou poselstvím o tom, co skutečně chceme, takže ho bych si dovolila vám nabídnout. A samozřejmě jsou tam i další trička, jako islám nechceme a řada dalších materiálů. Takže po této straně je stánek, kde vám dají nebo prodají tričko, já jsem tady doma. A teď bych si dovolila pozvat na pódium někoho, koho si nesmírně vážím, protože ty, kdo na tom dopadají nejhůř v islámu, jsou ženy. My všichni víme, jaké to je, nebo jsme slyšeli, jaké to je, když nedovedeme si to představit, chodit zahalená a podobně. Jedna taková žena, Beata Radoza, tady s námi je to žena, která to prožila, odešla a dnes o tom vypráví. A možná jí za to, nebo podle zákonu šárie jí za to hrozí smrt. A o to víc si ji vážím. Beata Radoza. Dobrý den. Já jsem hrozně ráda, že jsem dorazila zrovna právě tady do Teplic, protože víme, že ta situace tady je závažná. Je to přesně situace ta, kterou si procházeli naši západní sousedé. A tyto počátky si zažili na vlastní kůži. A my rozhodně nechceme, aby skončili stejně tak, jako sledujeme, co se všechno v západní Evropě děje. Já jsem dneska přišla hlavně jako žena. A mluvit za ženy, protože žen se islám týká opravdu hodně. A to určitě všichni víme a vidíme to, i když se tady procházíme po městě a vidíme zahalené ženy, vidíme s určitým odstupem, s určitým smyslu právě proto, že jim ani nevidíme pořádně do obličejů a separují se od nás, tak ani nemůžeme vědět, co se jim honí v hlavě. Možná ani o nich moc nepřemýšlíme. Když jsem před měsícem se vracela z Indie a přiletěla jsem na ruzyňské letiště, teda vlastně dneska Václava Havla, tak když jsem si odbavovala zavazadla, tak tam byla skupinka arabských turistů, návštěvníků. Mně to přišlo od prvního pohledu, že asi míří zrovna do Teplic, protože tam byly dvě ženy, které seděly na vozíčku, asi měly nějaký problémy. Říkala jsem si, asi jedou do nějakého lázeňského města. Byla to úplně bizarní situace už kvůli tomu, že vlastně nějaký pracovníci toho letiště vlastně ty ženy vezly v těch jezdících křeslech a pak tam byli okolo muži a všichni ty jejich muži, ke kterým patřili, stáli k něm zády, naprosto je ignorovali. A ty pracovníci vůbec nevěděli, jak jim ty ženy předat, protože tam stáli taky za nima, za jejich zády a teď nevěděli, jestli mají jim předat ty ženy nebo nemají, tak tam taky stáli a čekali. A byla to naprosto bizarní situace. A já jsem si jistá, že i ty ženy, které sem se jedou rekreovat, jsou ty, které, když o tom nemluví, tak čelí islámskému teroru, který vůči ženám všichni známe. Já beru jako svoji povinnost všem opakovat o nebezpečí zrůdné ideologie islámu. Je to určitá moje morální povinnost už i k takovým hrdinkám, jako je třeba Sabatina James, nebo Hirsi Ali, nebo Wafa Sultan, protože ty se do toho narodili, ty neměli ten výběr, jako jsem já měla, a který jsem si vybrala jen proto, že jsem věřila všem lžím o multikulturalismu a politické korektnosti. Protože jsem věřila tomu, že opravdu prostě je to jeden Bůh a jsou tu nějaká náboženství a ta náboženství jsou jenom cesty k tomu Bohu. Také chci vzdát velkou čest všem kurdským a jezídským bojovnicím,
který dnes, možná i v těchto chvílích, nasazují své životy, aby ochránili svou čest, aby ochránili svou ženskost, aby ochránili své děti a své rodiny. A chci také poděkovat a taky vzdát určitou velký respekt kurdským mužům, s kterými jsem teďka v kontaktu, žijí u nás v České republice a rozhodně, že žádné komplexy z žen nemají a naopak opravdu jim fandí a na své ženy jsou ohromně hrdí. Také bych se chtěla zmínit o tom, co vlastně můžeme dělat proti islámu. Samozřejmě už tady byly zmíněny a můžete se zapojit taky do iniciativ a akcí, co probíhají v rámci iniciativy Islám v České republice. Nechcete, můžete zapojit do peticí, vystupovat proti halalu a dalším. Ale já myslím, že daleko důležitější je, aby jsme chránili naše hodnoty, aby jsme byli hrdí na naše hodnoty, aby nám bylo jasný, že naše hodnoty a naše morálka má daleko vyšší principy než islám a že bychom z nich neměli ustupovat. Protože ty naše ústupky, když si budeme myslet, že jim ustoupíme a oni nám dají pokoj, tak nefungují. Protože islám to vnímá jako naši slabost. A právě jak už i Martin Konvička mluvil o všech lidech, já je nazývám islámofily, a mluvil o tom, že jsou to nešťastní lidé, což oni jsou. Proto říkám, že opravdu je důležité, aby jsme cítili sounáležitost, aby jsme opravdu naše hodnoty chránili a aby i tyhle lidi zmatený ve svých životech a možná jsou i v určitých kritických situacích, mají pocit, že nejsou dostatečně docenění, nemají dostatečný pouta s ostatními lidmi, cítí se osamocení. Tak aby cítili, že osamocení nejsou. Protože my jsme všichni na jedné hromadě spolu. A všem nám jde o to, aby jsme ochránili ten náš svět, který jsme se vybudovali za stovky let, čemu věříme, že je správně a dobře. A tu sounáležitostí a určitou i velkorysostí ten náš svět, ty naše západní hodnoty ochránili. Děkuji Beatě Radóze, já jsem jí minule nazval Radost, toho se ještě jednou omlouvám, čili děkuji Beatě Radóze. Než požádám dalšího řečníka, inženýra Jiřího Bartáka, tak bych chtěla jenom říci, shrnout a její slova ve jednu jasnou větu. My jsme přece územím univerzit a katedrál, ne mešit a minaretů. Mám pravdu? Přátelé, pseudohumanisti nám stále předhazují, že islám odmítáme, protože ho neznáme, protože jsme se vlastně s žádnými muslimy nikdy nesetkali. Inu, žádné jiné město v České republice není islámem obohaceno tak intenzivně jako Teplice a v žádném jiném městě naší vlasti není odpor k islámu tak silný. Jeden by se skoro chtěl zeptat, kde udělali soudruzi pseudohumanisti chybu. Když IVČRN loni v létě organizovalo petici proti ústředí muslimských obcí, měli jsme po celé zemi desítky petičních míst. Celkově nás podpořilo skoro 25 000 lidí, z toho přes 7 000 zde v Teplicích. Se sympatiemi jsme se setkali všude, ale jen v tomto městě, v Šanovském parku, vítali místní teenageři náš petiční stánek s půlmetrovou přeškrtnutou mešitou, hlasitým potleskem a viktorkami, symbolem vítězství. Jak víte, tohle vzepětí občanské společnosti, jedno z vůbec největších od roku 89, bylo úspěšné. IVČRN mělo interpelaci v poslanecké sněmovně a muslimové si tu nesmějí legálně zřizovat náboženské školy, provádět systematicky propagandu v armádě, ve věznicích a tak dál. Je to vítězství nás všech a já ještě jednou vám za to z celého srdce děkuji.
Přátelé, pokud jste vy, tepličtí občané, v loni takto masivně podrželi tuhle zemi, pak tahle země má nyní povinnost podržet vás. Teplice jsou laboratoří České republiky. To, jak se dokážeme nebo nedokážeme s islámskou invazí vypořádat zde, předznamená, jak dopadne celá naše vlast. Tuhle bitvu nesmíme prohrát. Ivo Černoch proto nyní bude mít jako jednu ze svých hlavních priorit pro propagaci petice proti takzvanému třešňákovu mrakodrapu. Podepisovat ji můžete tamhle. Nechci vám slibovat modré z nebe. Bude potřeba plno mravenčí rutinní práce. V boji nejen proti třešňákovu mrakodrapu, ale i proti islamizaci jako takové, nicméně může pomoci opravdu každý. Zavolejte nebo napište e-mail na radnici a domluvte si schůzku s primátorem nebo s nějakým zastupitelem, kterému aspoň trošku věříte, a řekněte jim svůj názor na islamizaci. Běžte za hejtmanem, za šéfem státní nebo městské policie a chtějte, aby v praxi vynucovali dodržování platných zákonů a vyhlášek padni komu padni. Zajděte za poslancem nebo senátorem do jejich regionální kanceláře a povězte jim hezky z očí do očí, jak to vidíte. Oslovte jakéhokoliv vlivného člověka ve svém okolí. Podnikatele, faráře, učitele a dejte jim knihu Právo šaria pro nemuslimy. Běžte se o lázeňské sezóně projít s pár přáteli do Šanovského parku s izraelskou vlajkou. Nepolevujte, nenechte se odbít. Vím, jak nudně to zní. Vím, že pro velkou většinu z vás není přirozenou polohou leštit někde kliky, demonstrovat a lepit plakáty. Pro mě nebo pro Martina Konvičku taky ne, ale funguje to. Přesně díky těmto malým kručkům se v posledním roce strhla v této zemi ohledně islámu lavina. Zástupce Ivo Černoch zvou do televize. Předsedové významných parlamentních stran se vyjadřují k islámu. V poslanecké sněmovně právě teď leží náš návrh novely zákona o církvích, který má za cíl fanouškům šarie pěkně zatopit. Torpédujeme posílení pravomocí ombudsmanky Šabatové, snažíme se zakázat halal porážku, tedy maso ze zvířat záměrně podříznutých za plného vědomí, které se podává v kebabárnách. Ale jsou tu i lidé, kteří jsou ještě aktivnější, například otrokovičtí záchranáři. Lidé, co se právě vrátili ze Sýrie, kam dovezli humanitární pomoc místních křesťanům. Chtěl bych jim tímto velmi poděkovat a prosím o potlesk. Tamhle stojí. Přátelé, bez aktivní podpory vás, úplně normálních slušných lidí, nic neprosadíme. Politici, akademici, úředníci, novináři, ti všichni musí cítit tlak, obrovský tlak od spodu. Pak uspějeme. Ano, do lodi ještě pořád teče, ale taky roste počet těch, co přestali na ten strašný bordel nadávat, zvedli zadek a začali pumpovat. Každý jeden aktivní člověk má cenu zlata. Přátelé, nebude to snadné, ale nenecháme vás v tom. Ať žijí Teplice, ať žije Česká republika! Děkuji Jirkovi. Já jsem si teď vybavila jeden dopis, který jsem dostala minulý týden, podle mého velmi rozumný, když naši kolegové odjížděli do Sýrie a kdy víme, že Kurdové na tom jsou zdravotně velmi špatně, nemají zdravotní zabezpečení. Co kdybychom se prostě rozhodli a dali jim naše lékárničky, třeba ty propadlé, protože ty obvazy a to všechno, co v nich je strašně důležité a jim to pomůže. Takže já tady vyhlásím sbírku a na Facebooku to dotvoříme, protože ten nápad se mi moc líbil a já za něj plzeňákům děkuju. Prostě pojďme věnovat Kurdům zdravotní materiál, který my třeba už nepotřebujeme a pro ně je každý obvaz, každé obynadlo, každá zdravotní pomůcka nesmírně důležitá. Takže plzeňáci děkuji a teď, než uvedu skupinu Halol, tak bych chtěla říct jenom jedno. Víme všichni, jak nám Česká televize poslední dobou lže ohledně islámu. Víme všichni, jak nás z novin vysvětlují, že my jsme ty fašisti, my jsme ty neonacisti, my jsme já nevím co všechno, protože my nejsme ty správný sluníčka. A já jsem moc ráda, že existují kapely,
které v tom jedou s námi. Hlahole, děkujeme! Co vám k tomu mám říct? Tak si zahrajeme něco sladkýho, ne? Takže tuhle tu písničku, kterou by se vám chtěli zahrát, vydržte prosím, se jmenuje Medovina. Co máme společné, prožité zábavy. My všichni žijem barevnou muzikou, která nás dostane do jiných dimenzí a nám poslouchám. Zídnou mi vlasy, cévy mi kurnatej, šedivý fousy, kolena odnatěj. Kytary, housle, bubny, klávesy, představit neumím si bez basy, a rebráky to rozesní. Každá dobrá muzika je cítit medovinou, když hustý kůži máš i pod peřinou. Každá dobrá muzika je cítit medovinou, když hustý kůži máš, je tam rád i pod peřinou. Každá dobrá muzika je cítit medovinou, když hustý kůži máš i pod peřinou. Každá dobrá muzika je cítit medovinou, když hustý kůži máš, je tam rád pod peřinou. Vážení přátelé, tvařme se veselé. Jestli máš plešku nebo kníra, dobrý refrén neumírá. Když máš hlavu vysypanou a nápady máš ověsí, stačí jenom
zasmívat si, píseň, co ti v hlavě zní. Každá dobrá muzika je cítit s medovinou, když husí kůži má, jde tam mráz pod peřinou. Každá dobrá muzika je cítit s medovinou, když husí kůži má, jde tam mráz pod peřinou. No a teďka my jsme vám zahráli věc, protože my se spíš jako zajímáme o muziku, ale prostě není nám jedno, co se tady u nás děje, jo. Takže nemáme nějaký takovýhle skladby udělaný, ale máme jednu, která se jmenuje Cesta. Takže přeju vám všem, našemu národu, všichni, ať si to v té hlavě srovnají jak chtějí, ať si každý z nás najde tu správnou cestu. Přemýšlíš o životě, který s tebou pořád zametal. Pořád si dostal jířil, tak přemýšlej, co bude dál. Tak zvedni hlavu svou a podívej se, co jsi dokázal. Pořád si dostal jířil, tak přemýšlej, co bude dál. Najdi si cestu, najdi si cestu, najdi si cestu trnitou. Najdi si cestu, najdi si cestu, za tu věříš, že nějaký jsou. Tráví se s bandou lidí, s kterýma není o co stát. Kradou a karty hrajou, když víš, že nejdou obednát. Najdi si cestu, najdi si cestu, najdi si cestu trnitou. Najdi si cestu, najdi si cestu, za tu věříš, že nějaký jsou. Najdi si cestu, najdi si cestu trnitou. Najdi si cestu, najdi si cestu, za tu věříš, že nějaký jsou. Najdi si cestu, najdi si cestu, najdi si cestu trnitou. Najdi si cestu, najdi si cestu, za tu věříš, že nějaký jsou. Takže Děkujeme. děkujeme moc. Děkuji hlavou, připomínám, že jsme tady doma i na trikách a každý z nás, který se takové triko oblékne, říká celému světu svůj názor. Takže můj taky, ale především svůj. Říká se o nás, jak jsme řekla, že jsou xenofobové, že jsme rasisti. Já jsem přesvědčena, že v našich řadách je řada různých křesťanů, židů, nevěřících, bezvěrců. Jedním z nich je i tiskový mluvčí iniciativy Islám České republice nechceme, Artur Fischer. A já bych ho poprosila, aby nám přišel něco říci.
Dobrý den. Nebudu mluvit o islámu obecně, to už mluvil Martin Konvička. Co nejblíž, dobře. Jsme v Teplicích, tady nemáte obecný problémy, ale reální problémy s muslimy. Vaše konkrétní potíže vychází z ideologie islámu a islámského pocitu nadřazenosti. Z pocitu, že si nás jako nevěřící podlidi můžou koupit všechny. A vaše problémy v Teplicích jsou i problémy všech obyvatel naší republiky. Ale určitě jste nepřišli poslouchat přednášku o islámu, přišli jste sem, protože chcete změnit věci, které se vám nelíbí, ať už tady v Teplicích nebo v Modlanech. Nebudeme si lhát, bude to těžký boj, ale když nám pomůžete, vy všichni, co jste tady, nebo i vaši přátelé, tak si se spoustou věcí poradíme dohromady. A teď konkrétně, ne obecně. Co vám i večer nemůže nabídnout? Máme pracovní skupiny, které se zabývají jednotlivými tématy, jako zastupitelstva, územní plány, stavební řízení, hygienu, investice, realitní trhy. Někteří z vás namítnou, že muslimové přináší zaměstnanost a investice, což je pravda. Ale zamysleli jste se někdy nad tím, že když tu nebudou muslimové, bude investovat někdo jiný? Že když se tu nebudou léčit muslimové, přejde jiná spořádanější klientela. A teď co potřebujeme od vás, od místních? Pojďte s námi po demonstraci na pivo. Musíme znát vaše názory, postřehy a potřebujeme vaši aktivitu. Pojďme to po demonstraci společně probrat a to je všechno, co jsem chtěl říct. Díky. Jako vždy stručný, jako vždy přesný, tiskový mluvčí iniciativy. A po něm následuje předseda strany Domov, dnes už také Tepličák, protože původně kořeny měla jeho rodina v Teplicích a on se sem teď nastěhoval. Jeho maminka tu žije již 3 roky, takže problémy Teplic zná. David Štěpán. Dobrý den. Jak tady bylo řečeno, tak moje maminka bydlí tady v Trnovanech a nebydlí tady sama, protože tam bydlí samozřejmě s naším úžasným pejskem, s naší Sáriškou. Já bych chtěl říct několik věcí. Tady několikrát se hovořilo o tom, co to jsou vlastně evropské hodnoty. Můžeme to říct vznešeně, můžeme říci, že Evropa vychází z židovsko-křesťanských kořenů a z antické vzdělanosti a podobně. Ale proč to říkat tak vznešeně? Můžeme to říct úplně jednoduše, jako nám to říkali naše babičky a prababičky. Prostě mít rád lidi, neubližovat zvířátkům, neubližovat slabším, nelhat, nekrást. A také je potřeba si říci, že za posledních 30 let se konečně podařilo, že my v Evropě skutečně jsme se dostali k tomu, že každý člověk tady má lidská práva, lidská, občanská, politická práva. Pojďme se zeptat, jestli tohleto platí také pro muslimy. Co pak oni uznávají rovnost lidí? No to přeci v žádném případě. Jak oni se chovají ke slabším, jak se chovají ke zvířátkům, jak se chovají k pejskům. Jen tak mimochodem zaznělo tady ten problém toho halalu. Co si budeme říkat? Přeci máme zákony proti